Dámy a pánové, naším dalším hostem je Veronika Kašáková. Veronika Kašáková je jednou z finalistek Miss, kterýho roku? 2014. 2014, autorka knížky Spověď. To je pro vás. Děkuju moc krát. O který se hodně píše, i o vás se hodně píše, vy jste mi dala věnování, to jste hodná. No nicméně ta Spověď vlastně už v podtitulu vysvětluje nebo ukazuje, že zas taková legrace to není, protože se to jmenuje Z děcáku až na přehlídková mola. A ten váš příběh, jak jsem zalít samozřejmě nejen bulvár, ale i jinde, zaujal kde koho, protože on je poměrně dramatický a vlastně nedávnej. Že jo, vy jste šla do dětského domova v kolika letech? Ve 4 letech. Ve 4 letech, s tím, že jste byla vlastně s bratrem v rodině, kde maminka byla alkoholička. Spíš tam hrály roli drogy. Drogy. A oni vás nechali v taxíku, že jo? A odešli, nebo teda maminka, nebo jak to bylo? Tak musím říct, že tohle si osobně nepamatuju, protože no, jsem jasný, byla malinká. Vy jste to pak dostala jako informaci, když jste byla plnoletá? Ano. A tam stálo, že vlastně maminka si zavolala taxíka, kde jsme seděli 3 její děti a pana taxikáře poprosila, ať zastaví kousek dál, že si pro něco dojde a už se vlastně nevrátila. Nevrátila. No a vy jste teda šla do dětského domova s bratrem? Ano. A tam jste byla do kolika let? Do 19. Do 19. Ale o tom je teda ta knížka, kde to popisujete? V podstatě je o tom dospívání v tom dětském domově. No, ale vy na to vzpomínáte ráda, ne? Na ten dětský domov. Velmi ráda. No tak to je dobrá zpráva pro všechny trošku, ne? To byl jeden velký letní tábor. Jo? Takže vy jste se tam cítila dobře. Možná bylo spíš těžší odejít, ne? Velmi těžký. Tam se samozřejmě udály různé skutečnosti, kdy jsem pociťovala nějaké křivdy, kdy bráška odešel dřív než já, ale horší... Pardon, on bráška odešel k tatínkovi, že? Ano. Aha. A proč vy ne? To se zeptejte tatínka. Aha. Tatínek asi chtěl, abych si základní školu dodělala ve Vysoké Peci v dětském domově a chtěl si mě vzít po základní škole. No dobře, takže, ale tam jste vlastně odabsolvovala to až do střední školy, i střední školu? Ano. I střední školu. A pak jste viděla maminku někdy? Vlastně maminka mě naposledy navštívila před 8. narozeninami a poté až v 19. A jaký to bylo v 19? Ohromný šok, protože... A chtěla jste to vůbec? Chtěla. Babička se mě zeptala, jestli chci maminku vidět. Já jsem samozřejmě měla celý život obrovský otazník v sobě. Měla jsem jednu jedinou fotku, takže jsem si k té fotce přirovnala, přidala její vůni, její vlastnosti. A ta realita se samozřejmě lišila. No ale vy teda v té knižce to vlastně se snažíte jaksi autenticky popsat, pravdivě, nebo to je literárně nějak upravený? Musím říct, že tohle není žádná literatura, je to opravdu zpověď, dá se říct, že skoro deník a tam jsou mé pravdy, mé pocity, takže se to nemusí ani slučovat s tím, jak to myslel tatínek, jak to myslela maminka, ale opravdu jsem se vracela do svých vzpomínek, jak jsem to myslela já, jak mi bylo v tom domově a při těch různých událostech, co se odehrály. No a vy, když jste potom opustila ten domov, teda po střední škole, nebo jste studovala ještě, pane? Po střední škole jsem odešla. No a jak to pak probíhalo? Nebo jak to pak probíhalo? Bylo to jedno z nás. Najednou bydlíte sama teda, nebo? Já jsem říkala paní ředitelce, teď je Libušce, jak se strašně těším, že už konečně nebudu mít režim a že nebudu mít hodnocení a černý kostičky a žlutý kostičky a že mě nebudou otravovat děcka. Pak najednou sedíte v bytě, kde vlastně nemáte nic. A strašně vám tohle všechno chybí, ale už se nemáte kam vrátit, protože v tom vašem pokojíčku bydlí jiný dítě, který potřebuje tu péči za vás. Už vám tety nezavolají, protože právě mají na starosti jiné děti. Tety, to myslíte ošetřovatelky? Ano, tam, nebo ten personál, vychovatel. Takže ten odchod byl pro mě velmi složitý. A co jste dělala? Šla jste jako pracovat?
Tak já jsem si myslela, protože jsem byla velmi naivní a myslela jsem si, že na mě čeká celý svět a že půjdu do Prahy a že ze mě bude děsná modelka, což se samozřejmě nestalo. No. Takže jsem zůstala po brigádách někde jako hosteska, někde v potravinách, než jsem si asi za půl roku našla práci stálou, kde jsem hlídala v rodině dětičky. Aha. No ale nakonec jste se dostala do Miss, že jo, do finále teda. Mm-hmm. No a mělo to nějaký dopad pro vás? Tak já už jsem to zkoušela asi pětkrát, takže aha, pro mě to byla ohromná výzva a velká vzácnost, takže jsem si splnila jeden ze svých snů a doteďka na to strašně ráda vzpomínám. Takže já jsem si to užila být mladší. No ale jestli vám to přináší teda i nějakou příležitost v rámci modelingu třeba? Jo, určitě, tak samozřejmě mě ta soutěž zviditelnila, i s knížkou mi pomáhá, doteďka jsme v kontaktu s lidma a jsou to kontakty, že jo, takže myslím si, že ano. No a vy na druhou stranu, ale tam, já jsem přiznám, že jsem to nečet, jenom jsem čet o té knížce, ale vy prý tam svým způsobem přiznáváte i to, že se vám to nepovedlo, nebo hlavně ty partnerské vztahy první, když jste vyšla z toho ústavu, že to nebylo dobrý? Tak začátek té knihy je o opravdu ošklivém káčátku, které má malé sebevědomí a všechny tyhle ty soutěže krásy a všechny ty první partnerské vztahy se taky takhle odehrávaly, jo? Že tam je ta nesebevědomá žena. Takže já jsem si díky soutěži krásy potřebovala nějak dokázat, že teda hezká jsem, protože jsem to sama netušila. Ale i když vy mi tady dneska řeknete, že jsem krásná, nebudu to vědět sama, tak stejně mi bude špatně. Ale já jediný, čím jsem se byl jistý asi do 20, že jsem krásný. Hezky je. To jich jako, potřebovala taky. No, vždycky jsem se podívala do zrcadla, pěkný. No, pak jsem začal mít určitý pochybnosti později. Ale, takže ono je to taky subjektivní. No, dobře. Čili sebevědomí jste neměla, tak ono to má svoji logiku a pochopení. No na druhou stranu dneska působíte výborně a mluvíte tady málec do problém a vy žádný problém nemáte, tak to jste si udělala svoji vlastní průpravu? Tak já jsem asi tak před 5 lety začala hodně číst a vzdělávat se v rámci tady těch duševních a osobních rozvojích, takže jsem sama na sobě začala pracovat. Jo. A jednou mi jeden důležitý člověk v mém životě řekl, tatínek dětí, co jsem hlídala, že pokud se sama budu mít za smoláře, tak mě tak bude vnímat veškerá osobnost. Takže já jsem si řekla, a dost, dnešním den smolář nejsem. Jo. A je to lepší. Je to a lepší. Opravdu? Myslíte? Působím jako smolář? Ne, to vůbec ne. No, jsem si říkal, co to jde za štěstí. Ne, to vůbec ne. Ale je to trošku obdivuhodný, což vás samozřejmě ctí, protože to bývá pro lidi strašně těžký, ono to znamená překonat sám sebe. A měla jste na to nějakou metodu? Ano, je to trošku taky pořád poza, jsou to 2 dny, kdy jsem doma taky brečela a měla obavy. Já jsem se naučila nějak vystupovat, jsem strašně ráda za to, že takhle působím, ale ještě to úplně vevnitř není pravdivé. Ne. Mám celý život na to pracovat s těma bolístkama, co se odehrály v dětství. No ne, ale jestli máte nějakou metodu na to, že si řeknete, tohle teda se naučím nebo tohle odbourám, když to tak systematicky popisujete? Ano, ono je občas velmi těžký přijít na to, v čem je ten problém. Jo? No. Takže já začínám ráno tak, že stojím před zrcadlem a povídám si sama ze sebou, jak jsem úžasná, skvělá, dokonalá, abych se nehroutila. Jak dlouho to děláte? 5 let. Ne, myslím ráno. Jo, jako takhle, ráno. Si to trvá celý den, nebo hodinu? Ne. Že večer si člověk dá lehnout spokojený. To jsem si to nandal dneska. Tak Honzo, dobrou a... Seš fakt kofra, teď už se ti vyspat. Ne, tak jak dlouho si dáte ráno takovouhle tu sebevědomou průpravu? Jak chvilku, jak kdy? Se probudím. Jak se probudíte? Jak mám sny a jak jsem šla spát? No tak knížka vyšla, takže bude další? No já už mám rozepsanou další, ale nevím, jestli se tahle bude líbit, uvidíme. No tak ona už tím, že je autentická, tak by to lidi mohlo lákat, nebo aspoň já to znám na sobě, člověka to láká víc, když ví, že to je autentický. No a teď máte jako dobrý i partnerský vztahy, jak jsem čet, že jo? Mm-hmm. To je důležitý, ne? Mm-hmm. Ano. Jo. Jak dlouho? Rok a půl. No, tak to už je dobrý. Mm-hmm. A jen tak štěstí? Ano, tak zní... Co jste si řekla, nebudu smolář? Tak přišlo štěstí, ano, jo. Ten samý den. Já si tohleto nejsem smolař, budu muset poznamenat a
Dneska až půjdu domů, jak si to párkrát šoupnu cestou taky. Nejsem smolář, nejsem smolář. No a tatínek, maminka? Tak tatínek za námi celý dětství jezdil. Když byly prázdniny, když byl víkend, tak tatínek přijel Vánoce. A maminka vlastně, dneska se spolu normálně bavíme, snažíme se pracovat na tom stavu. Samozřejmě nevrátíme ty časy, ty léta, právě ty narozeniny, Vánoce. Je mi nějakým způsobem cizí, ale jako... A kdo je vaše maminka? Pocitově? Jako pocitově... Celý život se učím s tím, žít s tím, že máma není, takže já takhle těžko někoho nazvu, ale mám svoji nejmilejší tetu z domova. A nejmilejší teta je teta z domova? Teta Hanka Topolančinová, ano. Jo. Ta si mě brala domů, hodně. Aha, no ale vy máte ještě další příbuzenstvo, ne? Přece od tatínka, od maminky příbuzenstvo jejich. Ano, tak z máminy strany se všichni objevili až... V roce 2007, kdy jsem vyšla v novinách jeden článek, aha, takže ty znám vlastně krátce, dá se říct. Mm-hmm. A z tatínkovou strany jsme měli akorát babičku, která před pár lety umřela. No a teď, když máte tu pozornost médií a tak dále, co tomu říkáte, nebo jak na to koukáte? Tak... Oni se samozřejmě snaží z toho vašeho příběhu mít taky svůj užitek, že jo, ale... Ano, je to, ze začátku to bylo... Pro mě a i teď je trošku složité. Dá se říct, že jsem před národem nahá a jak říkám, mám občas obavy, aby to člověk neotočil proti mně. Takže se občas zase projeví ta nesebevědomá Veronika, která se bojí, jestli tohle bylo správné, protože já bych nerada někomu ublížila, kniha byla napsána pro děti. Ale ty novináři, když začali o mě psát, tak mi tatínek volal a bylo to de facto poprvé, kdy se vyjádřil k našemu dětství, protože se k tomu nevracela. Mě bylo velmi líto, že se o tom bavíme až kvůli novinářům, protože teda někdo píše tohle a druhej tamto. A já říkám, prostě tohle jsou moje tati pravdy. Bohužel jsme se o tom nikdy spolu nebavili. Ale hluboce ho miluji, i tak jako. A bratr? Tak bráška to je životní hrdina, hrdina celý mý knihy, protože on byl vlastně ten člověk, který byl vedle mě celý život a vlastně jediná ta jistota a ta rodina. Ten souputník. Ano. Tak hodně štěstí. Já vám děkuju. Veronika Kašáková.